Discriminate and discriminate, only generate hate. And when you hate, you get irate. What you demonstrate, and that's exactly how you go most operate. And you gotta have love instead of straight. Take control of your mind and meditate. Make your soul gravitate to the love. Já jsem si strašně narazila v prdel o ten bas. Ty seš taková kráva. Já jsem známou. Teď nám něco do repráku. Já myslím, že party se podařila, takže jsme se zde kamarádi, tak jako popovídali jsme si a pak přišlo k těm vážnějším věcem, tak jsme začali pít ten alkohol, který samozřejmě někomu z nás se dělá dobře, ale tak jako my jsme přešli tyto zábrany, to hranici jsme překročili a myslím si, že zítra ráno budou mnohem peprnější záběry, jako jak všichni budou říkat jako stávej, Belo!